A jenomže tohleto prase tam prostě zůstane. Teď musím rozstřelit tamto TNT, co tam je. Takhle. To bude tam ten balvan. A je to tam. Ne, není to tam, ještě tamhle je jedno prase vlastně. To se nesmí netrefit, je tam. Další level úspěšně dokončen. Tak. Oho, co? Tak tohoto teda ne. Začne mi tyhle levely zajímavý. Triple pták. Tak. Teďkon obyčejný pták. Ne, to jsem zblbnul, to jsem zblbnul. Takhle to rozdrdíme. Tady mohu spadnout tady na ty magory. Triple pták. Tohle jsem nechtěl ujasnit. Už je mi to na nic. No taky dobrý nápad. A teď musíme tohleto vystřelit takhle, aby se to odrazilo takhle, takhle a rozdrtilo to tady ty dva. Jasně, to je jasný. Ale co s tímhle? Tady to by mohl zničit i triple pták. Bych tohleto potřeboval odpalit takhle, tak. Hele, tady ty dvě prasata se srazí a zabijou se navzájem. Teď zkusím triple ptáka odpalit takhle. Dělám jenom jednoho ptáka. A teď tohle. Hop, hop, hop a je to. Tak, dobrý. Já miluju tady ten svět, tam jsou strašně cool levely. Uvidíme. Tomu říkám, když se něco hrubě nepovede. Ještě máme 3 minuty. Mám teda 3 minuty, tak a všichni ostatní spadli tam, kam neměli. Tak, teďkon potřebuju nejspíš srazit tenhle. Ne, ne, ne. Tak nic, znova. Tady tím potřebuju srazit teda tamten. Ne, tak to se mi taky nepovedlo. Ale třeba se mi to ještě povede. Tak je to prase v háji. Ale jenom jedno prase v háji. Potřebuju si nějak si... Tak, tenhle ten jsem chtěl srazit. Tak, to jsem chtěl. No a teď potřebuju triple ptákovat palit přes celý ten kanion. Rozdělit ho a nějak, aby zasáhl co nejvíc balvanů. A budem doufat, že jeden tam spadne, což se nestalo, takže znova. Jak dostat ten balvan k tamtomu. Co třeba takhle. Ne, to se odrazí zrovna blbý balvany, ale dobrý, 3 prasata pryč. A zbývá jenom tamto prase. Který bych mohl zničit. Zkusím nějak na zde budu odpálit. Tam je na ten balvan. Tam je na ten a tam je na ten balvan. Jo, je tam. Další level úspěšně splněný a to bude taky poslední level tady té části. Ještě jeden triple pták nám zbyl. A vy se podívejte na level, který uděláme příště. Začneme děláním tohohle levelu, pořádně si ho prohlídněte. Jak vidíte, budeme tu mít jídelní stůl, nějakýho panáka, židle, nějaký jídlo asi a tady nějakýho psa, nebo kočku, spíš psa. Takže